takže dlouho jsem nedělal video a no, já zbídám shorty a teď jak jsme to dali 100 odběratelů, takže jako děkuji všem, úplně všem, i který nemá odběr, ale jako mě to nestačí, jako já chci 500, protože když 500, tak pak budu dostávat peníze a za ty peníze pak třeba můžeme dělat, nevím, nějaký soutěže a že jako, no, můžeme mít ty peníze a mohli bychom tak losovat lidi, takže kdybyste dali odběr a pak možná v nějakém streamu byste tam to řekli vaše jméno nebo něco takového, možná v nějakém streamu to bude mít, tak třeba něco můžete vyhrát. Takže to by se mi dost líbilo, ty všechny odběratele. Dělal bych teda dost věcí. No a jdeme začít video. Takže asi všichni víte Gorilla Tag, jestli máte VR headset. Je to nejpopulárnější hra na VR-ku. Je to zábavný, máš tady 2 rucičky, které si pohybuješ. A můžeš tady hrát to všechny různý módy. Můžeš tady dělat takovýhle triky. Můžu dělat s tím dobrý videa. Třeba z jednoho videa, kdy jsem vám řekl, ať dáte odběr, že jsme hrozně blízko ke 100 odběratelům. Takže to dostalo 25 odběratele. To jsem teda dost nečekal, všem děkuju. A no, můžu dělat takové různý videa. Můžu dělat streamy, kde když máte VR, tak se můžete napojit. Aby se vám asi líbilo a mně by se to určitě líbilo. Aspoň mě se mohl poznat, kde je se mnou, kde v mý komunitě. No, to je všechno. Tady jsou jako všichni z Ameriky, protože tohle VR MetaQuest je americká věc. Takže já moc nechci hrát takhle v publiku. Mám různý kamarádi, který se mnou můžou hrát. No. Jo, a zrovna jako teď jsem chtěl udělat to video jako na jiný hře, ale ta hra nemá mikrofon, i když tam byl obrázek mikrofonů. Takže to mě hodně našvalo, protože jsem do toho dal tak 30 minut a pak jsem to chtěl vyredizovat, ale pak jsem si všiml, že tam není zvuk. Jo, a pak mám ještě fancode, který jsem teď, takže když jako půjdete, tam nahoru, jestli vůbec hrajete tu hru, tak tam zadejte kód R2TVOB, můj kanál. A možná vás tady někdy uvidím a možná můžete být ve videu a můžu říct váš kanál. A ještě tady mi v téhle hře baví, že máš různý kozmetiky. Každý den dostáváš 100 shiny, tady pak si můžeš kupovat ty kozmetiky za. Tady můžete vidět ten kód RVOB. To se vám bude líbit. Teď tady má jako různý eventy. To mě dost baví. A můžu dělat různý komentární videa. Takže to bylo jako, jenom jsem se s vámi chtěl promluvit, že chci to. Jestli to odběratelů, abyste mohl mít ty, aby se mohl dostat peníze. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, takže ukončuju video, dejte odběr a ahoj!